Ven, Zurikov, Prem, Zurikov, Dvůr. Obyčá. Tak se bojíte? Ne, myslím, já jsem teď celou dobu hlídala tu štěňata. Dobrý den. Mám vytahaný satání. Kepsu. Jak je to? Čil? No, já jsem to sám. Proti! Stop! Prém! Bol! Kepsu! Takže, viděli jsme velice pěkný výkon. Jenom bych, než začneme hodnotit psa, tak bych chtěl říct, že na druhou krevní linii založil pes Vete Okrmár. Je to rovněž světový vítěz. V minulosti jsme zde měli chovu hlavně Krafta Felsenstein, který dal jednoho syna, toto význačného syna, Dennyho ze Snopáku, několikanásobného vítěze národních přeborů. Dále barona ze Snopáku, který působil v chovu pohraniční stráže. Dále jsme tady měli psa Greifa Felsenstein, který měl velice význačného syna, a to Logana Onyx. A ten je zastoupen ve všech těch starších větvích této linie. Tento pes je zástupce už té moderní krve z té druhé krevní linie. Je to ta krev Fera Zeutemihalerových, která je zastoupena v 90% západních psů, kteří jsou reprezentanty na té nejvyšší úrovni. Co se týče samotného psa, vidíme, že to je velice pěkný pes, typově pěkný pes, dobře pigmentově vybavený, má silnou hlavu, dobrou hřbetní linii, dobrou spodní linii a řekl bych, že je správného pracovního typu. Co nám tady předvedl, tak nám skutečně předvedl velice pěknou práci, tvrdou práci i s ovladatelností a usuzuji, že tento pes by mohl být využíván na ty feny středně velké, středně silné, jak zlepšení jejich exteriéru, tak zlepšení pracovních vlastností. To je všecko, děkuji.